mladého muže někdo úmyslně přejede na silnici. Musel být tam on. Nebo ho přijel schválně. Minulost se vrací. Tohle vypadá, jako kdyby tam někdo něco hledal. Neměl z něčeho strach. A nepohodlní svědci. Vím, že se to dlouho neutají, než bych se nechal soudit, odsoudil jsem se sám. Musí být odstraněni. Zabit jediným úderem, ze zadu, tupý předmět. Kriminální drama Strach. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.